Tak zdravím vás, přátelé, protože jsem říkal, že jestli to dokážu, tak stihnu rychle přilítnout tady na metro Hloubětín a řekl jsem, že vám udělám živáka, jak se z Hloubětína dostanete k nám naší skvělou kivadlovou dopravou. Takže já teďkom dodržím správné, jak se to řekne, abych nepřecházel cestu. Takže přátelé, já to teďkom takhle proběhnu tady podchodem, abych nešel přes cestu, což by se správně asi nemělo. Po dlouhé době jdu teda po prvé takovémto místě, takže prostě, já teď vůbec nevím, jestli jsem správně. Ježiši, moje tramvaj, asi jo. Tak to je hustý, to je hustý. Já vůbec nevím, jestli jdu správně, nejdu správně. Přátelé, vidíte to, já MHDčkem vůbec nejezdím, takže nevím. Takže musím sem, aby mi zase autobus neujel. Takže pro ty, co se tady ptají, máme otevřeno. A já teď musím zjistit, kudy se dostanu nahoru, aby mi ten autobus neujel. A už jsem to asi našel. Takže přátelé, slíbil jsem cestu z metra naším autobusem kivadlovým, který už samozřejmě je přistaven. První návštěvníci do něj nastupují. Takže já jenom doufám, že mi neujede před nosem. A cípnul to, takže ona si chvíličku čeká. Dobrý. Tak. A jdeme na to. Dobrý den. Stihl jsem vás. Můžu se s váma svést na blešák? Můžu tady dopředu? Já vím, že bych asi neměl. Takže dobrý den. Máme tady jednoho človíčka, nevadí. Takže přátelé, zvládl jsem to. Pojedu MHD. Nezvyklá to věc pro mě. Ale slíbil jsem vám, že vám ukážu, jaké to je jít z metra, které máme tamhle, podchodem, kde jsem na poprvé vylezl špatně, až do autobusu, který se za chvíli vydá na cestu, směr Bleší trhy u Elektry. Tak já si s dovolením tady sednu. Tak budete to mít krásně zprostředkovaně celou naši cestu. Teď tady něco pípá v autobuse, aby jsme nakonec dojeli. Jako já jsem docela daleko od Blešáku, abych nemusel pěšky. Škoda, že tady je bezpečnostní páska. Já bych tady hned někoho otravoval s malým rozhovorem. Ale na červenou můžu i pana řidiče. Už je zase zelená, takže nic. Tady nikde nevidím, nemluvte za jízdy s řidičem. Hledám tu cedulku. Pouze postupujte, cestující povinen se držet. Tady nikde nevidím cedulku, nemluvte za jízdy s řidičem. Takže pane řidiči, co kdybych se zeptal, co návštěvníci nechávají tady nepořádek v autobuse? Ani ne. Takže ani ne znamená, že nějaký ten bordel tady nechají. Jsem tam papírek, ale tady se neprodávají jízdenky, nemají jízdenky, takže ani ty nezbírám po zemi. Jo. A problémy s takovými těmi opilci, co to tady znečišťují, to tady asi nehrozí, když je takhle dopoledne, že jo? Minimálně. No vlastně ono, vozit je ve 12 hodin zpátky na Hloubětín, to už asi, jo, to mi vlastně teď dochází, to už asi musí být maso. Tak, přátelé, takže přeskákeme tady koleje. Odkud jezdí autobus? Prosím pěkně, od metra Hloubětín. Na metro Hloubětín, tam vás naloží, tam jsem právě nastoupil. Ti, co se dívají od začátku, tak ví, že to bylo asi na podruhé vylízt ven. A jedeme pěkně tady po Poděbradský, otočíme to dole. Kde se to otáčí? Jak je teďka ten Nová prodejna Ptáček. Nová prodejna Ptáček, takže u Nový prodejny Ptáček, tam se to otáčí a vyhodí vás přímo na zastávce, která se už jmenuje U Elektry. Dneska teda zrovna jsem vybral den, kdy strašně nehezky prší, to znamená, že není
není ideální počasí, abych mohl říct, že vystoupíte z autobusu a dav vás bude tlačit před sebou. Zpravidla to tady takhle bylo, protože autobus zastavoval na zastávce, která byla hned vedle, já vám to takhle ukážu, byla hned vedle a máme červenou, takže stejně to musím počkat, takže přátelé, takhle naproti vidíte zastávku tramvaje a na vedle ní vlastně byl autobus a pak jste takhle tím davem šli směrem tam do ulice U Elektry, kde pojedeme za chviličku, nebo půjdeme teda. Autobus to dole otočí, jakmile nás pustí semafor, tak to dole otočíme a já vám pak ukážu, jak se dostaneme krásně až k nám na Blešák. Často mi tam lidi říkali, že by chtěli vidět, jak to vypadá u nás vchod, že vždycky jenom vidějí plac, vidějí prodejce. Tady mi někdo píše, můžeš mi dostat, jak se dostat do Ameriky. No, to by bylo zajímavý video. Ale myslím si, že bych už nebyl první. Já myslím, že tady tyhle ty videa už lidi určitě točí. Já když jsem začínal koukat na ten YouTube a viděl jsem, že prostě holčina ráno vstane, zapne kameru a teď vidíte, jak ona si jde mejt zuby, jak se oblíká, jak ona se celá připravuje a pak vyráží do práce a podobně. No sorry, to bych jako asi ne. To bych asi nedokázal. Už tady tohle je pro mě zase další jako novinka, výzva. A to jenom proto, že už jste mi o to tolikrát psali, že chcete vidět, jak se dostat na Blešák naším autobusem. Já jsem zprvu vůbec nepředpokládal, že to bude zároveň projížďka po Hloubětině a Vysočanech, protože ono v podstatě na to, aby jsme se dostali na naši zastávku, tak musíme tady se takhle otočit. Hezky. Dá nám přednost Audinka, nedá. Nevadí, krásná práce. Takhle to tady otočíme. A už se blížíme k Bleším trhům. Přátelé, taková malá vsuvka. Já teď, když tady pojedeme kolem, tak vám ukážu. Tady spoza ptáčka bude vidět vrch našeho placu, kde vidíte zaparkované vozy a náš krásný billboard zatím nepolepený, nepotištěný. Na něm potom bude nějaký zajímavý obrázek, který vás naláká na naše Blešáky. Tady vidíte vzadu na tom plotě, co je zadek vlastně parkoviště, naši velkou ceduli, kde vám taky píšeme, že jsme otevřeni každou sobotu, neděli. Já se zase zpátky poslušně posadím, aby mi pan řidič nevyhuboval. Už jenom to, že sedím tady vepředu, přátelé, zápáskou je něco, co by nemělo být. Ale vzhledem k tomu, že víte, že ten autobus je náš a že si tady trošku dovolím něco víc než obyčejný zákazník, tak jsem si takhle nadrzo dovolil vlézt dopředu k řidiči. Jinak dneska je to tak špatný, tak málo lidíček jezdí, že koukněte, máme v autobuse pouze dva pasažéry, takže není čas ani na nějakou mini reportáž z autobusu. Hele, a no, škoda, kdyby byla červená, bych vyskočil. To vlastně nejde, že? Tam je ta parkovací brzda. No. No, aha. Tak, přátelé, vidíte, a tudy, takhle pěkně z tramvaje, už můžete do té ulice, vidíte tu šňůru aut, které už od nás odjíždějí, mají zřejmě nakoupíno. A na téhle zastávce můžete vystoupit, když jedete přímo z metra. Tak, já tady taky vystoupím. Děkuji za svezení, děkuji. Tak. A já přátel, ježišmarja, tady prší, ježkový oči, tak to jsem nečekal. No, přátelé, tak docela slušně prší. Já nemám ani vysílačku, abych řekl děvčatům, ať mi donesou naproti deštník. Já jsem původně myslel, že půjdu ještě do placu, že vám ukážu i nějaký ten začátek té prodejní plochy. Takže se omlouvám rovnou hned dopředu.
vyloženě to takto jenom projdeme. Vidíte, tady ty dva návštěvníky jsem sebou dneska přivezl. Jenom to takhle projdeme, aby jsme se dostali přes přechod. Zatím mám zelenýho panáčka. Doufám, že mi vydrží. Vydrží. Tak. A takhle po chodníku pěkně rovnou na Bleší trhy. Vidíte, tady spousta těch lidí jde naproti, takže já to vemu tady po cestě. Tohle je třeba zapeklitý. Tady ta firma má zaparkované všechny ty auta na chodníku, protože prostě mají placené parkování na chodníku. A všichni návštěvníci, kteří tím pádem vystoupí z tramvaje a jdou k nám na Blešák, tak vlastně musí ty auta obcházet, čímž pádem vstupují do vozovky a riskují sražení někým, kdo na ten Blešák právě přijíždí. Já se musím podkoukat za sebe, protože když obcházím ty lidi, tak nezaprší, no. Vidíte, to jsem měl dokonce jako heslo tady, tohleto. Zajímalo by mě, kdo dneska v tom dešti přišel na naše heslo COVID. Hned to musím zjistit, tak přijdu do kanceláře. Tak přátelé, já jenom doufám, že mi nenakape na čočku. Už tam asi něco je, když vidím. Asi už tam něco je. Nevadí, ještě to dotáhneme. Já to nebudu utírat, protože bych to rozmazal. Přátelé. Sákra, musí dneska pršet. Já jsem myslel, že to dám. Že to krásně natočíme. Celý příchod, jo, takhle vidíte. Tudy jsem přišel, pěkně z hlavní cesty. Tady máte vstup na Blešák směrem na turniket. Takže takhle půjdu jako spořádaný návštěvník turniketem. A no, je to mazec, je. Spousta lidí tam na to nadává. Dokonce nám tady chtěli vypracovat studii, že ti návštěvníci budou přecházet na druhou stranu. Ale donuďte někoho přejít na druhou stranu chodníku, když vlastně jde po chodníku, že jo. To spíš bych zrušil parkovací místa, aby neparkovali na chodníku. Tak. A už pěkně jsme přešli na zámkovou dlažbu, která vlastně naše návštěvníky doprovází skoro po celém place. Tak to se dostáváme dopředu, před turnikety. Já teda výjimečně nezaplatím 20 korun jako všichni ostatní. Já si dovolím tady mládence poprosit, aby mě pustili. Tak, teď nevím, jestli mám mít v tom dešti ještě kousek. Přátelé, vidíte to sami, prodejci. Takto přikryté věci návštěvníci vybírají spod plachtičky, protože už prší tak, že to musí mít schované. Všichni přikryté, co, čemu voda nevadí, to se nepřikrývá. A přátelé, já už jsem brutálně mokrej, takže pohledem takhle na ten náš dnešní upršený Blešák se s vámi rozloučím. Doufám, že jste si to užili. Já teda úžasně, já se jdu sušit. Přátelé, takže opět Bleši trojí u elektry, zbožičko nejlepší. A teď už doopravdy zítra na viděnou. Páčko.